to jede, ale. Už to jede. Tak jo, Ohře 2011, Přesín. Jsme tady a začínáme vodu. Já jsem Jarda, ahoj. Takže posádka se představuje... Líba, ahoj. Jarda. Aňka. Tomáš kytarista. A naše ubytování... Martina. Martina. Ahoj. Takže Ohře 2011, ahoj. Ahoj. Chodím opírat o ty posilovací stroje. Zvedaj mě oči a mě oči. Hele! Neměla ta tasička být zvenku? Ty máš kvůli, ty vole.